Vážení přátelé, jsem Lord Paulus. Vítejte na další návštěvě mého města, mé říše a mého impéria. O čem to bude dnes, vážení přátelé? Dneska se podíváme na relativně složitou věc, a to sice, jak zlepšit spokojenost mého obyvatelstva. Takže když se podíváte sem, zjistíte, že mý občané jsou pohoršeni a tím se snížila produktivita práce, produktivita výroby, tedy zásob a také případná morálka a body zbytek. V současné době jsme tedy na nějakých 50%, jak vidíte, z produktivity. No, ono se ničemu divit, že jsou obyvatelé naštvaní, protože, jak víte, jak jste mohli vidět v předchozích videích, teď vám tady skočí karta, tak já jsem pořídil tyhle ty černé věže, tady mám jednu a tady dole mám druhou černou věž a obě ty černé věže ubírají celkem hodně, 1390, ale asi taky 1390 jednotek spokojenosti. Ještě ke všemu vidíte, pokud se podíváte, že tady kolem těch černých věží lítají, to jsou netopíři, prosím vás, tohle tady lítají netopíři, kteří se vyrojili z těch černých věží, takže obyvatelé zkrátka dobře mají strach, jsou jaksi znepokojeni, jsou demoralizováni, no a proto zkrátka dobře méně pracují. No a mým úkolem dneska je nějakým způsobem jim tu náladu, tu spokojenost zlepšit. Tak samozřejmě nejjednodušší by bylo zbavit se těch černých věží, ale to by byla věčná škoda, protože já jsem je stavil proto, že ty černé věže dávají medaile, dávají body výzkumu a především a zejména dávají zboží. Takže černé věže rozhodně bourat nebudu, takže musím přistoupit k nějaké jiné variantě, jak zlepšit spokojenost svého obyvatelstva. No a k tomu vlastně jsou v podstatě dvě možné cesty, nebo možná i tři. Tou první cestou je vystavět nějaké okrasné nebo dekorační budovy, kterých tady pár mám, za chviličku se na to podíváme. Druhá věc je vlastně motivovat už stávající budovy, které slouží jaksi k zlepšení nálady obyvatelstva, třeba například tahle knihovna. A to se vlastně dělí na dvě možnosti, jak toho dosáhnout, čili buď si jaksi pomohu sám, tak říkajíc, pomocí sad vlastní pomoci, a nebo bych jaksi potřeboval, aby mě pomohli zušlechtit nebo nějakým způsobem motivovat tyhle ty budovy ostatní vládci. Já se přiznám, že jsem teďka chvíli nebyl ve své říši, takže jsem nepoužil vlastně ani tu věc, že jsem třeba motivoval nebo pomáhal svým přátelům, které mám ve svém seznamu přátel. Takže já bych možná tím začal, možná ještě v rámci tohoto videa, pokud někdo z mých přátel bude zrovna ve svém městě, tak mi oplatí tuhletu věc, tuhletu moji pomoc, pomocí pro mě a třeba si jim podaříme namotivovat nějaké moje stavby, čímž bychom dosáhli toho, že by se ta spokojenost mohla zlepšit. Takže to vezmeme postupně takhle, jak to tady máme, odklikáme pomoci všem těm mým přátelům, čímž je tedy zároveň zdravím a zároveň ukazuju i vám, divákům, co vlastně, kdo patří mezi mé přátele, takže pokud se třeba někdo z nich dívá teď na tohle video, tak ho tedy zdravím ještě jednou a jsem rád, že si takhle vzájemně pomáháme. Tady ten vládce Jeronimo jedna mě zve i do své krčmy, takže rovnou skočíme i do krčmy. No a odklikáme teda tyhle ty všechny mé přátelé, kterých jaksi pár mám a už naznačil, jsem rád, že je mám. No a když budu mít kliku, tak ještě v rámci tohoto videa třeba někdo z nich také namotivuje některou z těch mých okrasných budov. Ale upřímně řečeno, na to se nedá až tak spoléhat. Teď asi dostanu a výborně nákres nějaké velkolepé budovy. K velkolepým budovám se určitě chci dostat zase v nějakém dalším videu, ale to předbíhám. Chtěl jsem říct, že samozřejmě ta pomoc přátel ostatních vladařů je určitě příjemná, určitě milá, jsem za ní rád.
rád. Co pak? Či mi nějaká další nákres nějaký velkolepky, nebo na čem to teďka přemýšlí můj stroj. Co zamyslel hodně. Ale abych dokončil původní myšlenku, není to úplně jaksi radno se na to spoléhat, je dobrý si takzvaně pomoci sám, jak už jsem naznačil, což asi udělám právě nějakým způsobem. V ušlechtění se nepodařilo. Tomuto hráči nemůžeš v tuto chvíli nijak pomoci. No dobře, tak se nedá nic dělat. Vím, že který to byl, asi ten par jedna, takže zkusíme ty další. Skutečně mu nemůžu nijak pomoci a byl to on. Dobře, nevadí, jedeme dál. Takže zkusíme ještě pomoct nějakým dalším přátelům. Můžu se k ním podívat zase do krčmy. Jak vidíte, za to dostávám různé odměny. Nejčastěji tedy body výzkumu nebo stříbrné mince. Tak. Ale samozřejmě ta pomoc od přátel, jakkoliv je vítaná a jakkoliv je milá, tak nemusí přijít hned. Takže končíme pomoc těm přátelům plus ty návštěvy v jejich krčmách přátel, což je vždycky zase věc, která je nebo může být doprovázena nějakými odměnami. No, myslím, že se blížím ke konci v seznamu svých přátel. Tak, teď jsem dostal zase nějaký nákres, no výborně, ono se to hodí těm přátelům pomáhat, protože se tomu přicházejí právě odměny v podobě těch nákresů. No, takže dobře, ale jak vidno, nikdo z přátel zrovna teď mi hned neodpovídá, což se dalo tak trochu očekávat. A sice někteří z přátel tedy jaksi motivovali, ale no, zkrátka nestačilo to, co si budeme povídat. Takže tudy cesta nepovede, zkusíme tedy něco jiného a já tady mám, když jsem přestavoval, dělal jsem ty kosmetické úpravy v mém městě, na to se taky můžete podívat v některém z mých předchozích videí, tady, tak mi tady vznikly takové jako kousíčky, nevyužité kousíčky půdy, tak říkajíc. A sem bych tedy mohl umístit nějaké ty dekorace, které by měly přinést nějakou spokojenost mému obyvatelstvu. Tak, podíváme se, co mám v nabídce těch dekorací, anebo víte co, podíváme se, jestli nejdřív nemám něco v inventáři. Aha, tady mám odměnu z pralesní ligy, to se týkalo té podzimní události, pečení, která shodou okolností se dneska skončila. Já si myslím, že tam mám nějaké body výzkumu nebo něco takového, musím se na to podívat. Jo, 10 bodů výzkumu, tak fajn, tak to rozhodně není k zahození. No a pokud jde o ty budovy, které mám, tak tady nic z toho, jak vidno, nepřidává spokojenost obyvatelstva. Tak tudy cesta nepovede, takže budeme muset skutečně sáhnout do nějaké výstavby fungujících nových věcí. Takže máme tady hledy dětské hřiště. Dětské hřiště sice přidává pravda 920 jednotek spokojenosti, což je určitě hezký a dost možná by mi to i stačilo, ale dětské hřiště stojí 300 diamantů. Nedám. Ne, diamanty nedám. Takže dětské hřiště ne. Socha míru. No, socha míru by byla sice pěkná, ale dává v úzovkách jenom 150 jednotek spokojenosti. Já nevím, třeba by to stačilo na to, aby se tady nahoře ten smajlík přestal mračit a začal se na mě usmívat. Zahrádkářská parcela s chatou. Ta dává 310 jednotek spokojenosti, stojí samozřejmě nějaké mince a nějaké zboží. 2x2, tak tu bych postavit mohl, to není úplně špatný, to by se vyšla třeba sem do tady tý malinký mezírky. Co mám ještě za dekorativní předměty? Uvítací cedule, to je za diamanty, to nic. Skupinka palem. Vidíte, to dává 275 jednotek spokojenosti. Protiatomový kryt.
že bych svým lidem vystavil protiatomový kryt, ta víte, doba je zlá, tak protiatomový kryt se taky nabízí. Novinový stánek, no to by taky šlo, reklamní tabule, vodárenská věž, městský okrasný strom, ty tady mám nějaké, nebo myslím, měl jsem přinejmenší, už jsem asi zbořil, ne, suchy mám tady, hele, tady mám takovou suchu jezdce a tady mám druhou, a tady došlo k nějaké události, tak to vyřešíme, dostaneme za to nějakou odměnu, zásoby, děkuji pěkně. Šňůra na prádlo, tu tady myslím někde mám ve městě svém šňůru na prádlo, myslím, že někde tady jsem viděl, teda přesně nepamatuju, nemám tady šňůru na prádlo. Podstatný. Plynovou lampu tady mám, starou zeď na jih, starou zeď na východ, zvonkohra, to je ovšem taky za diamanty, fontána s lavičkami, taktej za diamanty, požární hydrant, pavilon s květinami, věž s hodinami, tu jsem tady kdysi dávno měl, tu jsem teda zboural, se přiznám. Tady jsou tyhle ty věci, Oreo, plameňák. Helejte, já si myslím, že by nebylo špatný postavit tu zahrádkářskou parcelu s chatkou a nebo ten protiatomový kryt. Tak, čím bych začal? No tak protiatomový kryt dává 275, chatka dává 310, takže tady nebudeme až moc přemýšlet a šoupneme sem chatu. Takže co kdybych já tu chatku postavil takhle vedle skrýše tuláku, je k tomu potřeba cesta nebo není? Není, výborně. Takže postavíme tady budeme zahradničit, tak pojď. Pojďme se podívat, jak vypadá zahrádkářská parcela s chatkou, nebo s chatou. Tak. A to je hezký domeček, no jo. Takže opravdu taková zahrádečka jako dláň a k tomu chatička. No, pěkný dokonce přivítací, uvítací branka tady je. Hele, už to stačí, podívejte, tak to těm lidem stačilo poměrně málo, jestli jim stačilo postavit takovouhle chajdu. No, vidíte to, tak to nebylo tak složitý, tak to bylo poměrně rychlá pomoc. Proč ne? Samozřejmě je to věc, která teď narychlo pomohla, takže obyvatelé jsou jací, jsou šťastní, jsou happy, no tak to je skvělý. Takže aktuální spokojenost je 23506. Ta požadovaná by jako byly v pohodě, byla jenom 23469, takže jsem o nějakých, no, řekněme 40 jednotek spokojenosti nad to, co můj lid požaduje. A asi by nebylo od věci to ještě trošičku vylepšit. Hejte, mě láká ten protiatomový kryt. Postavíme tady protiatomový kryt sem do těch volných míst, protože co kdyby se něco přehodilo, je to taky 2x2, takže pojďte dáme sem protiatomový kryt, to se bude, jak bude vypadat do detailu. Čup. Tak, jak vypadá protiatomový kryt, pojďme se na něj společně podívat. Už tam skoro je. Pink a je tam úplně. Jasně. Takže těžké kovové dveře vedoucí pravděpodobně někam do podzemí, hnedka vedle tady toho benátského kanálu, nebo co to tady mám. A na tom samozřejmě znak použití v nebezpečenství, tak jo, tak dobrý. Fajn, takže co lidi, jak jste na tom lidi, jste spokojení? Tak teď jsem to přidal tu spokojenost celkem výrazně, takže teď se zvýšila o zhruba 300 jednotek. Ještě dokonce víc než o 300 jednotek, tak to je příjemný, to je příjemný. No a uděláme tady ještě jednu věc, protože jsem říkal, že samozřejmě je tady možnost té motivace nebo zušlechnění. Zkusíme teda použít, a doufám, že ji mám v inventáři, jednu tu takzvanou sadu vlastní pomoci. Ano, mám 3. A já bych tu sadu vlastní pomoci teda aplikoval na některou z těch mých okrasných budov, buď policejní stanice, nebo knihovna, nebo co bych ještě mohl nějakým způsobem motivovat. Tohle ten se motivuje sám, kostelík ten neumí, to
sám o sobě a ten dává dost. Tak víte co, jestli to půjde, tak si jak si namotivujeme nebo zušlechtíme a to pletu tyhle ty dva pojmy, ten městský park, kde to, jo, půjde to, takže zvětšíme si to. Aktuálně tedy městský park dával asi 2600 jednotek spokojenosti, teď by teda měl dát vlastně jednou tolik, ale je to tedy samozřejmě jenom 24 hodin. Tak, tuk. To nám stačí. Takže jak vidíte, skočila tady hvězdička a aktuálně dává tedy 5700, aha, tak ne na 24 hodin, jenom na 12 hodin, a tak i to je příjemný. A myslím si teda, vážení moji obyvatelé, že teď už byste mohli být v pohodě. Skoro se chci říct, že by mohli odpuštěním držet hubu a krok, ale tak to samozřejmě neříkám, já jsem hodný vládce, demokratický, ale hodný vládce jsem, takže to by mělo být v pořádku. Tak jo, tak já myslím, že cíl toho dnešního videa byl splněn, čili podařilo se mi odstranit, jak se dřív říkal, blbou náladu v mém městě, takže lidi jsou teďka aktuálně, podívejme se na to ještě jednou, jsou aktuálně šťastní, to jsem rád, že jste šťastní, vážení občané. No a docílili jsme toho tedy kombinací dvou možností, nebo teda já jsem nakombinoval ještě tu třetí, ale ta se nějak neprojevila. Čili především jsem tady postavil dvě ty dekorativní budovy, to znamená zahrádkářskou parcelu s chatkou a atomový kryt. To samo o sobě stačilo. Pak jsem tady ještě namotivoval ten městský park, což pomohlo poměrně hodně. No a pak jsem jaksi udělal to, co pravděpodobně přinese efekt až později. To znamená, pomohl jsem svým přátelům. No a předpokládám, že přátelé mi to uplatí a bude se zase dařit dobře a lidem se bude mé město líbit. Takže já myslím, že by to mohlo být všechno pro tohle video. Pokud se vám to líbilo, pokud vás to bavilo, dejte like, nebo pokud nemáte, tak dejte určitě odběr. Můžete samozřejmě připsat do komentářů třeba, co vy používáte jako takovou oblíbenou metodu pro spokojenost vašich obyvatel. No a pro dnešek by to bylo všechno. Děkuju vám za pozornost. Loučí se s vámi Lord Paulus. Mějte se pěkně.